Počasí letos přeje každému, kdo má rád pohyb na čerstvém vzduchu. Karlovarští turisté vyrazili na svou zahajovací cestu na rozhlednu Diana. Na Dolním nádraží v Karlových Varech se v sobotu 12. dubna sešli turisté z klubu Slovan. Dostavili se na jarní setkání turistů na Dianě, který má podtitul Memoriál Věry Surové. Dvě trasy v délkách 8 a 15 kilometrů měly cíl na Dianě. Tempo si každý určuje sám podle své zdatnosti. Někdo jde rychle, někdo jde pomalu. Záleží na tom, jak kdo je zdatný a na co se cítí. A taky záleží na počasí. Ty první pochody byly tady přes ty vršky, přes ty výšiny. To znamená Tři kříže, Otova výšina, Getova výšina. A aby to bylo nějakým způsobem zajímavé, není dost dobře možný vybrat něco, co tady není. Ty kopečky, které máme v okolí Karlových Varů, no a v tom se skoro nic nezměnilo. To zůstalo prakticky totéž, protože Diana je pořád na stejném místě a kopečky jsou pořád na stejném místě, akorát se trošku mění ty lidi, ale nedlužno říct, že teda těch lidí přibývá. V cíli cesty si mohli zájemci opéct vůřty a získali odznáčky do sbírky. Mezi akcemi, které klub českých turistů pořádá v následujícím období, se těší hlavně na tu červnovou. Já bych chtěla pozvat veřejnost na další akci, a to je Karlovarský letní slunovrat, která se bude konat 21. června 2014. Start bude na Dolním nádraží od 7 do 9 hodin. Trasy jsou 10, 20, 25 kilometrů a 35 kilometrů a dvě trasy jsou cyklo 25 a 50 kilometrů. Mezinárodní turistický pochod pro veřejnost má cíl v bývalé karlovarské jízdárně v Tuhnicích. Příchozí získají turistické magnetky, prezentační materiály a občerstvení.